Wow! Kurňa, to bylo close, ty vole. To mě fakt mrzí, kámo, to fakt mrzí. To vypadá to, že fakt si s tím udělal hodně práce, ale... Tom názvu to můžeš opravit, ale tady už je to prostě v... Můžeš přesto hodit možná tak jako ten... tu... Pánovi, lidi... Ten... Miša není pán. Hej, ten chat triggeruje, tam jsou zase negramotí s... Já budu mě poučovat, tyhle přestavím mají 30 IQ, no ten Miša, jako ten předseda, vytvořte si svůj vlastní slabý gáz a odstěhujte se z tohohle s*** státu a vytvořte si zemi ho tento tu, jestli se se mnou chcete hádat, buzeranti. Oh, ok. Fuck this shit, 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 mě zabijou creepy. Víš, jaký je rozdíl mezi listím a baxem, listí padá je na podzim. To samozřejmě budu potřebovat to Ečko, no tak ne. Vysmahni. Oh. What? Are you fucking... Čupky, je, ty vole, můžeš mi říct, jak zeď dlouhá nebo vysoká, tak metr a půl mě může zrušit takovejhle dlouhej skok, ještě když to dám takhle ze strany. Lidi, já čumím na čet, tak sorry, že jsem to mysnul, no. Tak já teda sjedu z toho. Víš, ty vole, že jezdíš jak moje babička? Drž hubu, tvoje babička by nesila z mostu. Na to nemá koule. No, nice. Banovat do napě nemůžeš, co? Buff na baxe. Jak jsem říkal, čím víc člověk čelí nějaké nemoci, tím více si jeho tělo vytvoří proti tomu protilátky a tím víc je schopnej člověk tomu... Buff na baxe, prosím, za těch 30 korun mi to stojí. Zapiju, zapte všecky. Lol. Oh! Oh yes, oh můj bože, teďka proč za mnou přijde zase ta ženská hoda proti mnou. Proč máš jungle smite? Nemám, vole, drž hubu. Jdu si pro tebe! Ne! Zdrej, brácho. Republice konat mistrovství počítačových her. Ty bys offline tam... online turnajů získávali body do žebříčku, podle kterého se klasifikovali na jeden závěrečný turnaj o mistrovství. V sobotu po posledním Night Cupu tato klasifikace skončila. Divně, a kdo se tedy na mistrovství České republiky podívá? Tyto týmy. Team Extatus, Airsuba, Buzici v muzici, Team Syndicate a Garcus. Oh, jsem defendu, Elis. Ne. Ne! No! Ne! Kurva, jak to do prdele! Za... Co? Já fakt nemůžu, ty vole. Nebudu, jeden příběh prostě. Nějaký časopis z vysoka seru. Oh, další blondská. Oh. Nějaký časopis z vysoka seru. Já ti nechci nic říkat, jo, ale... Já ti nechci nic říkat, ale jako... Můžeš mě říct, prostě pochcel asi polovinu naší zdi. Místo toho, aby si normálně chcel do toho hajzlu. Kámo, ty jsi to neviděl? Ta zeď je úplně tam je prostě vedle toho hajzlu je louže. Je louže, uvědomuj si to. Někdo neumí mířit, znáš tří, já to nejsem, protože teďka je poprvé, co jsem šel se vychcat. Já jsem u toho seděl, ale... Aha, je, a protože to bylo prvníko zvedlý nahoru. Zazvedl ty? Ne. Kámo, ty se teďka pěkně vymlouváš. Jak jsi mohl v sedě pochcat celou zeď?
Ne, jo, fakt ta celá zeď je pochcená. Hej, kámo, věř mi, že ten hajzel není až tak malý, jako do něho se fakt můžeš trefit. Ne, to už tam bylo dřív. No, jo. To tam chčije z té trubky zasraný, to tam kape. Tam kape voda. To není moje. Přestaň tady se mě dělat nějakýho senilního starce s prostatou, rozumíš? Který neumí chcát ani do hajzlu. Kdybych pochcal prkínko, neřeknu, ale chcát mimo hajzl, to si myslíš, že jsem? Dobře, promiň. A ještě řeší to na streamu před veřejností. Jako eventuálně musí být nějaký generátor, který ho... OK. Já jsem se... Co ti jebe ty? Jak to rage kvítnul? Kazex by měl být... Jo. No to si ze mě děláš prdel ale. OK. Takže já než vykásím to dvojitý Včko, tak mě trefí to její Kvčko. Bylo to tak kurevsky těsný, že jsem se přemístil s tím Kvčkem na sobě. A jinak úplně v pohodě, jinak jako nejsou laky nebo tak něco, ne. Ne, vůbec zase bych nechtěl roztřískávat celý nábytek baráku, ne. Ty vole. Bloody champ, jo. Jo, jasně, jeden creepshot mě dodělá! Ty vole! Takže teďka mě tapek může vykombit. To jste neviděli, lidi. Já jsem to chtěl freeznout a moc jsem si schovával to Ečko a on ten damage byl moc. Lidi, kurva! Už je na šarta s tím lolkem v tom chatu do prdele. Co mám asi tak dělat? Mám tady dělat gameplay, jak čekám na to, až se spavnou creepové v bázi, nebo až půjdou minioni nad tím. To jste tak kurva nadržení na to League of Legends, že potřebujete vidět tady tyhle grafický píčhoviny, abyste si na tím mohli honit péro. Ok, už se sereš. Do! Co ty tu chceš? Ty svině! Už jsem nelez! Hej, já už tam jdu. Lol. Okay, hej, to... Hej, já už fakt nemám nervy na tohle kurva do píči, co se do prdele děje, že mi tady furt leze každý skurvený buzerán na týhle planetě! Herďo, napíš se a budeš v pohodě, jo? Herďo, víš, co ti řekla mamka? Alkohol léčí. Herďo, vnímej mě, vole, když tam mám hlavě. Fuck you! Vypadá, že na tenhle cleaver nakonec se našetřím, co? No! Ano. Tak už mám na ten black cleaver! No. Ten Kha'Zix! Baited. Calculated, baited, všechno podle plánu. Varuji Lea. Lol, až tak? Dostaň se rychle k Leovi. Hele, tam každou chvíli bude. Ty vole. Jo, to dám, ježišmarja, mám ještě polovinu času. Kurva, vylez. Ne. To bude kurva close. To si děláš prdel! Ty jsem před těma dveřma! No to si ze mě děláš prdel, mě poser na holý kozy kurva, splachni to do kanálu.
Tam mohli všichni kam zteknout. Kam jsi tvoje ultimátka? Já jsem tam měl ultimátku, nešer mě, nebo tam naběhnu do toho tvýho pokojíku a zajebu tě do země. A na koho jsi to dával? Jak když jsem tím trefil tři lidi, ty slepá píčo! Nikdy nehraju něco od BioWareu! Nikdy!